Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem David, tohle je můj taneční partner Milan. Taneční partner, přesně tak, jenom taneční. A v podstatě připravili jsme si pro vás takové speciální taneční číslo. A vy budete tančit spolu jako pár? Ano, také. Těším se. Skvělý. Děkujem. Pánové, čí to byl nápad? Nás dvou. Výborný nápad. Myslím, že Československo má talent, našlo ďalšie mužské duo, ktoré nemá problém hoci kde vystupovať vo svete. Je to progresívne, je to nové, je to inovatívne. V tomto konzervatívnom priestore Čiech a Slovenska si nemyslím, že to často vidia. Som rád, že som to mohol vidieť ako jeden z prvých naživo. Nič lepšie v tanci som dosial v živote, v tomto štáte nevidel. Ďakujeme moc. Takže hodnocení? Já říkám 100% ano. Já 200% ano. Děkujeme. 1000% ano. Děkujeme.